Elden Ring baby, roky čekání jsou u konce, konečně, bouchla bych nejradši flašku šampaňskýho, ale nemám, takže mám aspoň frisko v plecháčku. Takže jdeme na to. Hru jsem nehrála, jediný důvod, proč vidíte continue v menu, je, že jsem dělala testovací run, abych viděla, jestli mi z toho vůbec nevybouchne počítač. Takže dáme novou hru. Měli byste vědět dvě věci o mém playthrough. První je, že jsem poslední, nevím kolik, asi 2 roky trávila tím, že jsem se vyhýbala všem spoilerům, trailerům, teaserům a úplně všemu, co by mi pomohlo o hře něco vědět, protože jsem nechtěla o hře nic vědět. To znamená, že budu hodně číst, hodně zjišťovat, jak co funguje a budu se všemu hodně divit. Druhá věc je, že jsem completionist, všechno vždycky musím projít úplně celý. Všechno mě zajímá, všechno chci vidět, takže se budu hodně vracet. Budu prozkoumávat úplně každý kout, i přesto toho nejspíš hromadu minu, ale pokud chcete rychlý playthrough od bose k bossovi, tak tady jste na špatném místě a hledejte dál. Protože tohle bude nejspíš hodně, hodně podrobný, důkladný, pomalý playthrough. Navíc se pravděpodobně budu zasekávat u bossů, takže to je další věc. Tak, hned na začátek jsem chtěla vidět explanation, protože jsou tady nějaký nový staty, který já ještě neznám. Vigor je známá věc, Mind je nová věc, takže máme Focus Points jako v Dark Souls 3. Endurance nám ukazuje staminu a to, jak můžeme mít těžký equip. Intelligence nám umožňuje dělat Glintstone Sorceries, což je pro mě taky nový pojem. Potom máme Faith, to známe, a Arcane je taky nový stat, který nám dává Holy Defense, Vitalitu a některý Sorceries a Incantations, což je taky nová věc. Co si vybrat za klasu? Já si myslím, že budu nudná, pojedu určitě nějaký strength build, takže to vypadá nejspíš tady na Vagabunda, což se bojím, že bude chtít hrát každej. Nebo je tady Hero, což vypadá hodně hustě, trochu jako nějaký barbar. Má sekiru, což nevím, jestli mě úplně láká. Bandita? Ne, dexterity buildy mě nerajcujou. Tohle vypadá zajímavě se stávkou, ale magic buildy já nejedu. Tohle vypadá asi nejvíc cool ze všeho a upřímně, kdyby to nebyl faith build, tak by mě to lákalo dost, už jenom pro ten vzhled. Sekira jsem už měla dost, takže samuraj asi ne, tohle vypadá hodně cool. Očividně narážka na berserka, prej. Nečetla jsem berserka, jenom flexím s tím, co jsem slyšela. Confessor zní cool, vypadá, že má vyvážený staty, dexterity i strength, takže na nějaký quality build. Pak tady máme naháče. Já si myslím, že si vyberu Hero. Jméno. Tiramisu CZ, jako všechny moje postavy, ale dohoven. Tak ještě jednou pro velký úspěch. Čau všichni, je tady Tiramisu CZ. Tak, age. Nejspíš budu zralá, protože už mi táhne na 30. Origin jsme vyřešili keepsake, tak... Medailon s Crimson Ember zvyšuje HP, to zní jako něco, co mě by se mohlo hodit. Můžeme získat runy, nevím, k čemu jsou mi runy. Takže tohle nám může zvýšit nebo reinforcenout Sacred Flask, což bude něco jako naše Estus Flask, spočítám. V tomhle je prej nějaký spirit, takže nejspíš něco, co bychom si mohli vyvolat. Breaks the seal on Imp Statues. Opět nevím, co jsou Imp Statues, předpokládám, že všichni víte, co to je, protože jste koukali buď na gameplay, nebo byli v network testu. Víte co, já si vezmu Golden Seed, protože cokoliv, co mi pomůže se nějakým způsobem léčit, nebo tak, je pro mě dobrý. Tohle je stejně bílý jako já. Tohle je ještě bílejší než já. To vypadá v pohodě. Tohle použijeme jako základ. Asi nebudu úplně trávit moc času tady, protože bychom tu pak byli 2 hodiny a stejně už ten charakter nikdy v životě neuvidíme. To je v pohodě. Viděla jsem horší ksichty. Tak vlasy. Co tady máme na výběr? Máme si nějaký krásný, dlouhý vlasy. Protože když bojujete o život, tak je nejdůležitější vypadat krásně.
Ne, tohle je taková selka, to asi ne. Popravdě z tohohle všeho se mi asi nejvíc líbí tohle. Barvu bych si ráda dala nějakou crazy, ale pak mě to vždycky strašně rozčiluje. To se mi líbí. Luster, co je luster? Budu předstírat, že vím, co se právě stalo. Tak, temný kořínky chce teda kořínky. Chceme asi tmavý. Proč vypadají světlejší než předtím? Zajímavý. Bílý vlasy nechceme, výborně. Tak, obočí... by mi asi taky mohlo být jedno, je tady nějaký unibrow. A to asi ne, že? Dáme tady nějaký normý obočí. Match hair, ok. Facial hair, že bysme jí dali mustáž. pořádný beard. Bo tady by vypadalo jako z Game of Thrones. Musím přiznat, že tohle mě láká, co kdyby jsme přišli do nějaký studený oblasti, kde by se nám mohly hodit vousy. Ale víte co, asi ji necháme takhle, jak je. Myslím si, že bez vousů je to dobrý. Řasy. Dlouhý. Proč ne? Oči zelené, prosím. Takže počkat, volím si každý oko zvlášť, abych chtěla mít obě stejný, pokud možno. Já teď jsou obě stejný. Tohle je asi takový nejpodobnější tomu, co mám já, ale moc se mi to na ní nelíbí. Tohle ji asi sluší víc. Tady je hrozně moc šitu a mně se v tom všem asi nechce vrtat, protože já už chci prostě hrát. Pory? Vážně si můžu vybrat, jaký budu mít pory? Já chci krásný pory, protože se dobře starám o pleť. To je asi poprvé, co ve hře vidím to, jaký můžete mít pory. To je neuvěřitelný. Dark Circles. Pokud bych to dělala podle sebe, tak bych si musela dát ty nejtmavší, ale... ale ne. Cosmetics. Tak eyeliner, proč ne? No, myslím, že už stačí, zase nemusí vypadat jak šlapka. Nebo jako gotička. A tím nechci urazit ani šlapky, ani gotičky, protože všichni jsou skvělí. Dáme jí asi normálně tohle. Eyeshadow. Kdo by měl čas si v Elden Ring světě dělat oční stíny? Ale jo, proč ne? Proč ne? Tvářenku, velice ano, prosím. Ty vole, už 10 minut ve videu a furt dělám postavu a to vím, že jsem ještě rychlá, dokážu ji dělat mnohem pomaleji. A crcat se s tím mnohem víc. Fú, zelená tvářenka, to je hodně divoký. Můžeme nastolit možná nějaký nový trendy. Tak, takhle jakože je trochu políbená zimou a rtěnku... rtěnky já mám ráda, takže jí dáme nějakou hezkou. Možná bych chtěla, aby měla trochu hezčí rty, když nad tím přemýšlím. Vybrat si rtěnku je vždycky to nejtěžší na všem. No, jak jsem říkala, stejně už ji v životě neuvidíme, takže je to asi v celku jedno. Tak, to je v pohodě. Face structure. Tady někde by mělo být i ty pusy, ne? Jo, tady. Rty. Radši nebudu říkat pusy, protože určitě se najde nějaký chytrák, který se zeptá, víte vy, co je to pusy? Nebo pasy? Už ani nevím, jak to tam popleta Miloš vlastně řekl. Víte vy, co je pasy? Tak, lip size. Možná bych ty měla zmenšit, abych se necítila méně ceně. Na druhou stranu, aspoň někdo, ať je hezkej. Tak a bude happy, protože není nic lepšího, než bojovat o život naprosto neustále. Dělej, buď šťastná. Teď vůbec nevypadá šťastně. Tak tohle je už to nejšťastnější, co může být, takže... chci, abyste věděli, že jsem se snažila a že jsem chtěla, aby byla šťastná, ale očividně to nefungovalo. Já si myslím, že už je krásná, co si myslíte? Už ji asi necháme být, nám má krásný čelo, i oči, i nos a... podle mě je dokonalá. Kosmetiku jsme vyřešili, ještě nějakou kérku možná, že bychom jí dali?
To vypadá, jak když má nějaký lupus. Za mě asi jako nic, že bychom jí dali tečku do prostřed čela nebo na nos. Já nevím, mě tyhle znaky a všechno většinou nepřijdou hezký. Tohle je v pohodě, hele, tady je trojúhelník s věcma, to je cool, protože mám ráda trojúhelníky. Se líbí tohle. A nebo ten trojúhelník. Ale to, ten bych dala spíš, kdybych hrála nějaký ty okultní postavy. Dáme jí tyhle tečky. Tak teď vypadá jako královna. Tyhle jsou asi nejhezčí přirozený. Ne, to už je v pohodě, nebudeme jí dávat pásku přes oko. Jak by mohla bojovat takhle, to je bláznivý. Ale vypadá to dobře, neříkám, že ne. Myslím si, že jsme hotoví. Tak, máme všechno. Po 10 minutách hotový charakter. Je to OK, jdeme na hru. Doufám, že mě nebudou pronásledovat performance issues, který v PC verzi bohužel jsou. Pro mě zatím největší issue bylo to, že mi hra nešla vůbec zapnout. Což mě hodně vyděsilo, potom co jsem se celý den těšila na to, jak si zahraju hru. Tak, máme tady cutscénu, takže já jsem sticha a jdeme koukat. Is nowhere to be found. And in the night of the Black Knives, Godwin the Golden was first to perish. Soon, Marika's offspring, demigods all, claimed the shards of the Elden. Their newfound strength triggered the shattering. A war from which no lord arose. A war leading to abandonment. By the greater will. Oh, rise now, ye tarnished, ye dead who yet live. The call of long lost grace speaks to us all. Orolu, chieftain of the Badlands, the ever-brilliant Gold Mask. Fear, the deathbed companion, the loathsome Dung-Eater, and Sir Gideon Othnir, the all-knowing. Ještě něco? Jako na to, že tam byly jenom vlastně obrázky a nic jinýho, tak i tak to bylo mega epický. Christ
lands between. To jsme my, to jsme my, to jsme my. To stand before the Elden Ring. Hell yes. Jdeme na dobrodružství. And become the Elden Lord. Ještě nebudu předbíhat s tím, že ze mě bude Elden Lord, protože se nejspíš zaseknu asi tak na prvním bossovi, což nám zabere nejspíš zhruba 6 dílů a pak se na celou tuhle YouTube sérii vykašlu, přiřeknu, že na to nemám, až to dohraju v soukromí někde potají. Ale víte co? Těším se. Už umíme udělat věc, takže to je dobrý. OK na Ypsilonu je zajímavý. Uvidím, jestli to pak budu chtít přebindovat. Nebo ne. Ještě si přenastavím monitor, abych viděla líp. Yes, to bude lepší. Tak a jdeme na dobrodružo. Ale je to dobrý, je to zatím jako v Dark Souls. Tak, kousek hry už jsem prošla, něco málo, ale fakt malička to. Jenom abych viděla, jestli to vůbec můj počítač zvládne a jestli se mi to nahrává všechno, včetně audia. Tarnished Wizened Finger, a jak jsem vám říkala, že budu chtít, že budu chtít všechno prozkoumat, tak to přesně se bude dít. Protože mě třeba zajímá, co je tohle. A můžeme psát message do dalších světů, což já nemůžu, já musím hrát offline, protože jak jsem říkala na začátku, hra mi nešla ani spustit, dokud jsem se trošku nepovrtala v game files a musela jsem vypnout online hraní, teda online hraní, takže budu hrát v offlineu, což mě nevadí, protože si lidi nevyvolávám. Ale je to takový nešťastný release, no, když zase věci nefungujou tak, jak by měly, což je asi tak jako každý release za poslední dobu ever. Můžeme rozbíjet sudy, což je základ všeho. Je zajímavý vidět tady kompas. Já nechci to moc jako přirovnávat k Dark Souls, nebo tomu říkat Souls hra, ale určitě se to bude nabízet a jak všichni víte, tak mapa nebo kompas jsou pro nás něco naprosto neznámého. Tak a jak jsem říkala, kousek hry jsem prošla, ale fakt jenom úplně 5 kousíček. Takže to pro mě bude pořád úplně blind playthrough, všechno mi bude trvat, na všechno budu hrozně dlouho přicházet, vás to bude hrozně štvat a všechno to bude skvělý. Tak, ale já se na to už hrozně těším. Strašně moc. Jsem zvědavá, jak rychle se zvládnu někde zaseknout. Jdeme na to. Tak, tady jsem potom okamžitě chcípla za bránou, což vypadalo jako naskriptovaná smrt, ale určitě jsou lidi, kteří tu věc dokázali porazit, nejspíš to jde stejně, jako to bylo v Sekiru. Tak jenom jsem to tady prošla, říkala jsem vám, že oblezu úplně každý kout. Pro jistotu. Teď se to zaseklo a doufám, že to není počátek těch issues, o kterých se všude mluvilo. Jsem klidně ochotná slevit z FPSek, nepotřebuji jich 60, ale chci aspoň, aby byly tak nějak stabilní a ne, že to chvíli pojede v 60 a chvíli ve 20. To bychom asi Elden Ringu nebyli kamarádi. Tak, tady teda nejspíš mám pojebat, nejspíš nemám přežít, ale víte co? Zkusíme to. Joj! Ale něco málo jsem ubrala. Očividně nemám 100% block shield a já nevím, jste tohle třeba někdo zabili? Máte to vůbec zabít? Chce se to po vás? Nebo máte prostě chcípnout? Tak schválně, mělo se to stát, nebo jsem prostě hovado a měla jsem přežít? Už slyším svůj počítač, jak se mu to nechce líbit. Tahle černá cutscéna mě předtím mírně znepokojila, protože jsem se bála, že se mi to celý rozbilo, ale vypadá to v pohodě. Taky doufám, že moje kamera tam moc nezastíňuje nějaký důležitý věci. Ale jak tak koukám, tak to vypadá snad v pohodě. Už jenom z téhle scény soudím, že jsem měla nevyhrát. Hmm.
Nějaký kozlokůň. To jsem vlastně možná někde zaznamenala tohle zvířátko. One of her kind is sure to seek the Elden Ring. Even if it does violate the Golden Order. To je úplně nevídaný množství cutscén, na to nejsem moc zvyklá. Většinou je to jedna na začátku, jedna na konci a možná pár nějakých krátkých uprostřed, když měníte lokaci. A tady to na nás zatím chrlí cutscénu za cutscénou. Kdyby se vám zdálo, že ta hra nevypadá tak hezky, jak by mohla, tak za to může můj počítač, nemůže za to Elden Ring. Takže máme Estus Flask, která nám dává HP, a pak tuhle, která nám dává Focus Points, což mě asi až tak nezajímá. The Cave of Knowledge je pod náma, ok. Take the Plunge, úplně mi to připomíná Dark Souls 3 DLCčko. Kde jsme měli skočit a vypadalo to, že umřeme a neumřeli jsme. Tohle předpokládám bude zavřený. To otevřený? To jsem nečekala. Většina dveří je vždycky nepřístupných nějakou dobu. A dokonce tady můžeme i procházet místa, což jsem... Na to jsem nebyla připravená, myslela jsem, že rovnou skočíme dolů. Tak zabije mě tady něco, nebo to tu bude všechno v pohodě? Touch Grace, což... Je asi náš bonfire. Yes. Takže můžeme čekat. Vlastně tady máme den a noc. Naučit se spell, který asi žádný neumíme. Tak, můžeme se naučit sorceries a incantations. Pokud máme stávku, což my nemáme, tak si to tady můžeme... Všechno equipnout, ok, takže to je něco jako attunement slots v Dark Souls. Sword chest, pastime. Není tady nic jako level up, takže nevím, kde se budeme levelovat a jak to celý probíhá. Nevím, k čemu je mi stone sword key, takže ho zatím nebudu používat, pokud ho vůbec mám. Multiplayer se mě netýká, jak jsem říkala, nemůžu dělat online věci, protože mě Elden Ring nenávidí. Ani nevím, jestli tady vlastně můžou být hidden walls, nebo jak jsem illusory walls, jako v Souls hrách. Skákání, na to se taky budu muset zvykat. Výtah, který už rovnou funguje, tady už na začátku je tolik míst, kam jsme mohli jít. Nejdřív jsme mohli skočit dolů, což je to, co jsem udělala, když jsem předtím testovala hru. A teď jsem na tomhle místě, který mě předtím vůbec nenapadlo navštívit, a už tady máme místo k objevování, to je neskutečný. Já mám jako pocit, že bych měla jít spíš tam dolů, ale víte co, jsme tady, takže zůstaneme komitnutí. Myslím si, že to asi nemusím rozbíjet, že v tom nejspíš nic nebude, ale je prostě sranda se v tom rochnit. A pokračujeme dál, očividně. OK, Limgrave. Hudba, to je úplně bláznivý svět. Nevypadá to vůbec hezky a nevím, jestli je to čím, že moje grafika je tak strašně v pasti z toho, anebo jestli ta hra prostě nevypadá hezky, ale tomu odmítám věřit. Tomu já odmítám věřit, že by to nemělo vypadat hezky. Taky mi teď došlo, že jsem si přenastavila ten monitor, abych viděla v tmavých místech, takže možná... Jo, proto to vypadá tak na hovno. Můžeme sbírat kytky. Fruits, flowers, houby, motýly, bože můj, to je úplně jak Skyrim a můžeme z toho craftit. What? Co to je, veverky? Já nechci zabíjet, oni jsou roztomilí, ale...
To jsou klukanu veverky. Ne, nepadej. Ale no tak. For science. Já mám ráda zvířata, ale víte jak? Pro vědu a pro nějaký kravčící materiály. Ach jo, takový králíko veverko... Nevím co. Tamhle jsou ptáci? Neboj, tebe už nechám žít, už jsem zabila tamto zvířátko a je mi to líto. Nevím, jestli mi z nich třeba můžou padnout materiály na kraftění nebo něco. Tady bych asi potřebovala luk a šíp, ty nejspíš odlítnou. Yes, leď Birbe, zachraň se! Tak, teď jsem málem umřela. Hezký, hezký. Vidím dole kraba, nevím proč je Miyazaki tak strašně posedlej obříma krabama. Hezký, hezký. Se dívám na druhý monitor, protože tam to vypadá líp, já to zase přenastavím, sorry. Já jsem předtím jenom chtěla líp vidět v tmavém místě. OK, teď už to vypadá mnohem líp. Teď už jsem spokojená. Tak, takhle vysoko nevyskočím. Dobře, double jump neexistuje, takže doufám, že jsem se tady hnedka nesoftlockla někde na začátku. No dobrý, to by totiž bylo trapný. Já mám stejně takový pocit, že bych tady neměla být, že bych měla jít... Spíš tam dolů, jak říkal take the plunge. Ale jak říkám, jsme tady a zůstáváme tady. Tak, kopřivy. A tady máme domeček, to je ten, ze kterého jsme vylezli, že jo? Omluvte můj absolutně příšerný orientační smysl, to je problém, na který budeme hodně narážet. Tak, viděla jsem něco napravo od nás. Takže tady máme bonfire a teď si s tím myslím, mezi něma můžeme třeba aspoň cestovat. Tak, vede nás to na prpav, můžem... Někteří z nich nám dávají nějakou sílu, ok. Dobře, to všechno ještě přijde časem. Teď jsem si všimla, že tady sedí někdo, teda stojí někdo creepy. Tak, co nám povíš, doufám, že jsi kamoš. Já vím, že máme mapu... Jú, vypadá trochu nemocně. Je dobrý vědět, že se jim furt nehejbou rty, pokud teda nemá masku, ale... má masku, OK. Maidenless? It seems to die in obscurity. Ne, to jsem nechtěla. Luckily for you, however, there is one shining ray of hope for even the maidenless. Co znamená, že jsem maidenless? Mivare. Take care to listen. Are you familiar? Poslouchám. Grace, the golden light that gives life to you tarnished. You may also behold its golden ray. OK, takže tohle nás vede tamhle, vidím. Takže nás to navádí určitým směrem, což je hezký, pro mě rozhodně užitečný. Myslím si, že mě do hrobu povede hodně cest, protože budu umírat úplně neustále. Tak, budu sbírat kytky. Máme tady Summoning Pool, kde můžeme si vyvolávat lidi, což opět se mě netýká. Tak tam leze nějaký ten rytíř na koni, ten by mě nejspíš slupl k obědu. Tak tady už jsem byla, Birby nedokážu zabít. Kolem rytíře se nejspíš proplížíme. Tamhle máme dráčky, káčky, OK. A budeme následovat teda Guidance of Grace, ačkoliv pořád mám pocit, že tady nemám být a že bych měla být spíš tam dole. Jak jsem byla předtím. Myslím si, že kolem toho rytíře se budeme chtít proplížet. Protože ten... by mi asi pěkně
uškodil. On mě viděl, nebo co se děje? Pokud si teďka jde pro mě a zabije nás, tak půjdeme tam dolů. Ale zatím asi dobrý. Víte co, můžete si o mě myslet, že jsem zbabělec, ale radši budu živej zbabělec, než odvážná mrtvola. Ježišmarja, ona jako ta Alisu, dej bože, ne úplně jako já. Promiň, neber si to osobně, já tě miluju, ale chtěla jsem tyhle kosti, kterými nejspíš budou k ničemu. Bože, kozičky, který kutálí sudy, to je asi ta nejvíc cute věc za poslední dobu. Pamatujete, jak jsem říkala, že to prozkoumám všude? Nalhala jsem. Cestou se přitom nejspíš tak pětkrát ztratím, ale máme aspoň ten pramínek světla, který nás bude provázet dál. Pramínek světla? To asi ne, že? Paprsek světla. Tak tady to vypadá, že nic není. Na ambientní hudbu ve From Software hrách Souls-like. Souls. Nejsem vůbec zvykla. Většinou je to prostě tichý svět a vy. Že to je zajímavá změna. Ne, nevítaná. Tak tamhle máme ten guiding paprsek, takže ho teda budeme asi následovat. Elderleaf flower. Pak až najdem nějaký pěkný místo na kempení, tak si pročtem, co dělají všechny ty kytky. Abychom všechno věděli. Ne, já už vás nebudu zabíjet, vy jste roztomilí, já vás mám ráda. Kutálej sudy, dělej. To je nejlepší věc. Oh, bože, už teď tu hru miluju, 10 z 10. Tak, dostanu se tady někam vejš, nebo tady končíme? OK, tak to bylo trochu zbytečný dobrodružství. Kde máme toho velkého týpka na koni, tomu se totiž snažím vyhýbat, tak bych mu pak nerada vyběhla přímo pod nohama. Nějaká socha? Budu předpokládat, že socha nám neublíží. Guide and gatekeeper for those returning to the woods. Okay. Čekat, okay, od toho se táhne paprsek tamhle dopředu. Což vypadá, že tam je taky nějaká jeskyně, do který spadneme. Co je to tam v té vodě, nějaký obříšneci? Hele, tady je vohýnek a u něj je něco, co bude buď NPCčko, nebo něco, co nás zabije, ale vypadá to spíš jako NPCčko. Tady to asi nepřeskočíme, že? Jo, přeskočíme. Church of Elec, okay. Armaments. The fuck is armament? Smithing table, můžeme tady utratit naše runy a něco si vylepšit, nejspíš naše zbroje a tak předpokládám. A můžeme potkat i blacksmitha. Tohle zvířátko vypadá hodně hladově. Nemyslím, že s ním můžu mluvit, to předpokládám bude s tímhle tvorem. Je to tak? Protože si nemám za co nic koupit, Kali. Tak mi ukaž ty své fine goods. Teleskop. Zajímavý. Reveal scope, to mě nezajímá. Container na craftění cracked pot items, což je asi něco, co můžu po někom hodit. Tady si můžu craftit itemy, což by se mi hodilo, až budu mít 300 souls nebo penízků, nebo co to tady sbírám. Nejspíš potom budu říkat souls ze zvyku. Tak, recepty na craftění, tady dole máme co? Note imparting knowledge in brief. Jo, to nás naučí něco o lokacích, na to rozhodně teďka nemám. Zbrojí. OK, spousta zajímavých věcí, nekoupím si žádnou. Tarnished like yourself.
who keep things. Let's say you're a very welcome. To je hezký, že jsem very welcome. If you can spare the runes, you should buy. A já nemám žádný. OK, takže runy jsou naše soulos. Chápu. Já jsem si furt myslela, že ty runy jsou nějaký speciální materiál nebo něco a vypadá to teda, že runy jsou naše platidlo místo... místo Souls. Tak, smithing menu. Tady můžeme teda utratit runy a smithing stones na to, abychom si vylepšili naše vybavení. Což já zatím dělat nebudu a ani nemůžu. Tak, bonfire. A můžeme tady cestovat, což je dobrý. Protože ten svět nejspíš bude sakra veliký. Zajímalo by mě, kolik věcí už jsem stihla minout za tu krátkou chvíli, co jsem tady. Pick up item. OK, to jsem dočista přehlídla. Golden rune. Předpokládám, že to můžu kreknout a dostat za to runy. Ale tamhle je enemák v dálce, s tím bychom si měli poradit. Nás tam předtím ta socha vedla do té jeskyně, to mě zajímá, nebo vypadalo to jako jeskyně, to chci prozkoumat jako první. A pak uvidíme, co bude dál. To nebe a ten strom a všechno je hrozně hezký. Tak tady byla ta sucha nahoře, která nás vedla přímo za nosem, takže to tam půjdeme prozkoumat. A pak půjdu tam, kam mě vedlo naše Guiding Grace. Guiding Grace. Bože můj, co je to se mnou dneska? Tamhle je nějaký nemrtvák. Je jich tady docela dost, ale měly by být, doufám, snadný. Možná bych se tam mohla připlížet a zabít je, ale... Já prostě na ten sneaky kombat nějak jako nejsem stavěna. Ruin fragment, to nám slouží k čemu? Ruin fragment, na kraftění itemu, OK. Jej, do boje! No, to je v pohodě, to půjde. Backstab. Nech mě bejt. Aha, on utíká, já myslela, že se napřehuje, aby mi ublížil. A já ho tady úplně takhle sesekala, chudáka. Ale vypadá, že mi chtěl něco udělat. Tak kluci se sbírám později, teďka ještě zabiju. Hej! Jsme se nedomluvili. Vanquishing enemy groups, co to znamená? Will replenish your flasks? OK, to je dobrý, takže nám doplní lahvičky. Za to se rozhodně nezlobím, tak mám další kitku a ještě si sesbírám ten zbytek lootu tady. Ruin fragment, kytka a další kytky. Good. Tak a mně se předtím zdálo, že je tu nějaká díra do země, ale jo, je tady díra do země, zdá se. Mushroom. Mushroom. To je video, který už nejspíš nikdo nezná, takže to pro většinu z vás bude hodně divná reference, která vám nejspíš nic neřekne. Víte co, zase jdeme někam jinam. Já už toho mám úplně pnutí, protože už teď vidím, jak moc budu muset backtrackovat a... vracet se a zkoumat místa. Už teď vím jako o dalších dvou místech, kam jsem chtěla jít, že jo? Měli jsme... Tady odsud jsme vyšli a odtamtud jsme mohli jít potom jinam. A hlavně jsme podle těch plamínků měli jít sem a jsme někde úplně jinde. Víte co, promluvím se tady s tím a vrátím se tam, kde mám být. Tak co mi povíš? Půjdeme tam, kde bychom podle mě měli být. Počkat, pastime leaf. Já myslela, že můžeme
cestovat, jo, my můžeme cestovat. Stranded Graveyard, the first step. Já si prostě myslím... Cannot travel. Já se musím vrátit k nějakému předchozímu, nebo? Už to začíná, už nevím věci. Takový vítr se zvedlo najednou. Ale animáci se nám respawnovali, protože jsem si vlastně sedla k bonfireu, předpokládám. Můžu si na té mapě nastavit nějaký... A odsud můžu cestovat, OK. Takže fast travel ze světa je možný. To je novinka. A já vím, že jsou to všechno věci, které vy všichni dávno víte, ale hej, učím se. A teď mám jako pnutí, já se omlouvám, že jako chodím tam a zpátky, ale víte co? Sice se tohle jmenuje The First Step, takže bychom tam logicky měli začít. Ale já se chci vrátit k tomu, kde jsem byla předtím, když jsem testovala hru, jak jsem skočila tam dolů, protože prostě mi něco říká, že tam bych měla být. Takže uděláme takovou malou odbočku směrem zpátky, skočíme tady dolů. A potom začneme teda u First Step a vezmeme to odtamtud. To je to, co na těchto hrách jako miluju a nenávidím zároveň, že člověk ani neví, kam jít a kde začít. Tamhle nahoře něco je, vyskáču tam. Tam asi nevyhopkám, což... Hop, hop. To asi nepůjde, tam se pak dostanu nejspíš odinut. Ale on říkal take the plunge, a kdo jsem, abych neposlechla. Vidíte, a tady mám i právě tutoriál, proto si prostě myslím, že tady mám bejt a že tam to byla taková jako cesta, kde jsem asi neměla zatím co dělat. Takže tady máme tutoriál. Teď si přijdu, že jsem tam, kde jsem měla bejt. Dali jsme si takovou půlhodinovou odbočku, ale tak to prostě chodí. Tak to vím, že se můžu zvednout štít. Ale zároveň jako vlastně proč? Prásk, prásk. Kdyby všichni animáci byli takhle snadný, tak bych tu hru asi dala snadno. Něco mi říká, že nebudou. Jump, jump, jump. Tak si sbíráme si kytičky. Kdo tady po mně střílí? Jaj, ty jsi sneaky bastard, viď? Ale můžu tady parírovat? Jo, sice můžu, ale musím si to naučit, že? Tohle třeba nebyl správný timing. Tohle už tuplné. Dejte mi chvilku, to mi přijde jako důležitý se naučit. To bylo brzo, to jsem věděla už tu chvíli, co to dělám, že to je špatně. Ty kokos, ale ten timing parírování... Asi bude chvíli trvat. Většinou to chcete dělat, když už ta ruka jako skoro dopadá na ten štít. No pojď, pojď, pojď. Tohle mi něco říká, že to by nešlo. Vůbec nevím, jak se mi to povedlo, ale povedlo se, takže doufám, že se mi to někdy podaří zreplikovat. Building armaments. Možná bych si pak měla vygooglit, co jsou armaments. OK, takže two-hand weapon... Počkat, to se mi teď nehodí mi v ruce. Ve po rukou štít, to by asi nešlo. Můžu tady kopat? Asi na což? Tak, nechtěl by ses přestat schovávat ze štítem, ty srabe? Počkat, tady si můžu teda dát sekeru do obou rukou. To vypadá, že už něco udělalo.
Tak, jsem zvyklá na to, že stačí zmačknout jenom Y, tady to chci ještě extra krok. Tak, nikdo nic nedropnul? Zdá se, že ne. Trochu mě trápí to, že jsem vypila skoro všechny svoje léčítka za tu krátkou dobu, co jsem tady. Jo, to je to, odkud na mě předtím spadl ten floutek. Skills! Já žádný skilly nemám. LT. Ale můj štít, jo. Takže to je to, co mám na levé straně obrazovky Perry, tak to je můj skill. Který bych si nejdřív měla naučit ovládat, že? Tohle asi nepůjde parírovat, si myslím. To nevyšlo ošklivým způsobem. Ne, to bylo brzo, to jsem se překlikla, to byl misklik. Je úplně tak divně bokem natočený. Postav se ke mně čelem. Ty vole, ten delayed útok mě úplně zabíjí. Jak se tady mám naučit, jak se tady mám naučit sakra parírovat, když namáchne a pak hodinu čumí. No nic, na tohle nemám čas, ani já, ani vy. Byla to sranda, ale bylo toho dost. Naučím se to pak na nějakém enemákovi, který nemá tak pošahaně oddálený útok. Můžu být sníky, sníky. Myslím si, že by si mě všiml i tak, nechci nic říkat, ale myslím si, že jsem tak sníky nebyla. Pojď, kámo. Tududu. Stance break-in, to je to, co mě předtím zajímalo. Charge attack. Yeah. Kdybych se trefila, bylo by to žužo. Škoda, že se trefila zatím jenom on. Nevím, jestli to jako bylo až tak skvělý. Vole, jestli tady vypotřebuju všechny své léčítka, ještě než dojdu někam vůbec. Tak, Stakes of Marika. Když umřu, tak budu revivenutá buď u posledního Grace, čemuž pravděpodobně celou dobu budu říkat Bonfire. A nebo pokud je tady tahle socha, tak se můžu obnovit u ní. Nebylo něco podobného v Bioshocku? Tak, a tady zatím vím, co je, a to bylo to poslední, co jsem viděla. Potom už jsem to vypla pro svůj playtesting, takže... Takže pojď, ukaž mi, co umíš. Tak, guard counter. Potom, co zablokuju enemácký útok, tak můžu dát counter attack. Uvidíme, jestli to vyjde. To úplně nevyšlo, že? Tohle je jako nevídaně easy na takovouhle hru. Škoda, že se mi ještě vůbec nepovedlo mu dát ten counter attack, hoj. Ale víte co? Vyšlo to i tak. Účel splněn. Enemy failed. To jsou zase slova, který vůbec neznám. Předpokládám, že všichni bosové nebudou takhle easy, že? Tak, přesně odsud už je to pro mě úplně blind. Přesně tady jsem to předtím vypla. Nevím, co se bude dít dál. Jenom tady nakouknu za rožek. Vzhledem k tomu, že to video už má hodinu, tak bychom měla nejspíš ukončit. Tady je ta věc, kterou jsem si předtím chtěla sebrat. Tak, výborně. A potomhle, co jsme objevili strength, se vydáme do toho místa, kam jsem předtím šla. Neměla jsem tam tak úplně bejt, nejspíš zatím. Protože ten tutoriál se mi nejspíš mohl hodit. Jdeme teda dál, ale půjdeme tam až v dalším díle, takže já tam doběhnu. Uvidíme se za chvíličku, takže zatím díky za sledování, mějte se krásně a čau!